dobrý jazyk. Má modrý jazyk. Vy tam nevidíte modrý. Takže, halo. Už. Jano! Jano, ty se všude vecpeš. Hej, kde jsi to nám Dole svůj trávu, Jano. Teď si probal se k němu. Mě to taky dones, něco. Cože? Cifr. Ježiš, já jsem cifr. Já není cifr. Žiži, žužu. Ona nese trávu. Zdar kotě. Celou dobu. Ona má díru v kožichu. Ona má díru v kožichu. Nezmysej tam, já to si To, že bys tam takový vysoký žiraf jel, Prdel. To je prdel, co? Kdybych jel na té žirafy, že? Šťavnatý list. Šťavnat. Tento Počkej, tam šťavnatý list. točím Anču a ty tam... Protože mi Henko, šťavnatý, vodový a žirafa. Teď toč ty. To už točím. Žirafo. Teď se jako.